dělal jsem průzkum, dělal jsem experimenty. Z kabelky si vytáhnu kameru, bateráček a mikrofon. Můj průzkum se totiž týkal jedné věci. Bavili jsme se o tom, že Osmo Pocket 3 neumí fungovat s DJI mic setem jedničkou. S tím původním Mike Setem. Že umí fungovat jen a pouze s dvojkou, která vypadá trošičku jinak, má i jinak řešený deadcat, má jinak řešenou spoustu věcí. To by relativně byla pravda, pokud budu trvat na tom, že to k tomu připojím wireless. Jasně, na tom bych asi měl trvat, že jo? V prvé řadě, nikde tady není vstup pro mikrofon, že by tady třeba byla tři a půlka a já si mohl připojit mikrofon. Jediný co, když si připojím baterák nebo grip, tak získám USB-C. No ve finále to mám i tady, ale chci, aby mi to na něčem stálo. Takže takhle mám USB-C pěkně na zádech. A já jsem zkoušel a experimentoval a zjistil jsem jednu fantastickou věc. Že DJI původní set mikrofonu můžu buď to připojit klasicky, jenomže to bych musel koupit redukci USB-C na 3,5 jack. A nebo připojím dozad USBčko, zapnu kameru a k USBčku připojím tenhle ten bezdrátový set. A v tu chvilku se stane to, zapni se, ano, že mi naběhne indikátor mikrofonu. To je absolutně fenomenální ten neskutečný. Samozřejmě, mohl bych to použít i jinak. Tak. Můžu si tady vytáhnout adaptér na USB-C, který třeba běžně zabodávám do iPhonea. Pořádně dorazím, dosednu, přibodnu sem. Mně to nepřijde úplně bezpečný totiž. Jo, mně to nepřijde úplně bezpečný to přibodnout takhle. A zase, mám propojení s mikrofonem. Takže, jestliže chci používat ne dvojkovej DJI mikrofon, ale jedničkovej, tak jednoduše a prostě koupím nějaký adaptér, který mi semka dá Cold Shoe. Tady nebudu používat USB-C. Takhle si dám Cold Shoe vezmu ten adaptér, přibodnu ho semka a USB-C si to propojím s původním setem. Tyjo! To je prostě neskutečný banger. Já jsem si říkal, jestli fakt budu muset kupovat třeba celý ten bezdrátový set, novej, protože to mám chvilku, ale tady tímhle tím propojením funguje i ta jednička. Ok, jasně, nebude fungovat bezdrátově. Ta jednička, ta jednička na rozdíl od dvojky, se s tím prostě nespojí. Ale na druhé straně, skrze USB, jsem pořád schopný to rozhýbat. To ovšem znamená ještě jinou věc, takový malinký changer, a to to, že tam budu schopný připojit i road wireless mic. Mm -hmm. A tím pádem to získá úplně jiný obrátky. Bude to ještě o něčem jiným, bude to o kousíček zajímavější, protože ruku na srdce, ať chci nebo nechci, Rode má ty bezdrátové mikrofony o kousíček zajímavější. Mají je o kousíček lepší. Takže možnost tady je použít jakýkoliv bezdrátový set, absolutně jakýkoliv, s tím, že ho připojím skrzová USB. A ať už to mám teda tady na tom bateráku, nebo na tom samotném extensionu. V tu chvilku, kdy to prostě připíchnu, klap, klap, zapnu, připojím a zase tady mám taky USB-C, připojím, tak jsem schopen fungovat s mikrofonem externím. De facto potom s jakýmkoliv. Jediný, co se mně ještě nepodařilo najít, by byl adaptér z USB-C přímo na tu 3,5. a Našel jsem jich několik, ale u všech byly velmi špatné recenze, že je to buk to zašuměný, že to dělá neplechu, a že je to o ničem. Mohlo by být, že takovejhle kábel je dost neskladný a dost nekomfortní a dost nepohodlný. Jo, jasně. Je to tady zasukovaný, je to úplně o ničem. Absolutně o ničem. Hledal jsem, našel jsem na Amazonu tyhle ty 15 cm formovací káble a našel jsem ještě tenhle ten, který mi dovolí s tím kabelem je buď to přímo nahoru, nebo přímo dolů. Pokud tam dám ten baterák, pojedu přímo dolů, obmotnu se a budu tam mě prostě takovejhle jako malinký, tlustější kousíček, který mě obrovsky uspokojí a který mi dovolí plnohodnotný USB přenos. To je super. Ten kabel si natvaruju a zůstane mi tak natvarovaný na pořád. Takže já teď půjdu objednávat, Půjdeme experimentovat, no a já doufám, že zase zbytečně nevyhodím peníze za nějaký takovýhle tvarovací kabely, který by možná nemuseli fungovat. Obrovsky se mně líbí, že do toho USBčka jde připojit de facto jakýkoliv mikrák. Protože hm, já jsem se nad tím rozčiloval, já jsem říkal, OK, hele, DJI přijde, vydá kamerku a řekne ti, no bráško, tohle je dobrý, víš, ale funguje to jenom s dvojkovým setem, s dvojkovým mikrofonem, takže pokud máš jedničkový set, no tak si do objednej dvojku, ale já tu jedničku mám půl roku, tři, no dobře, ne, ne celý rok, necelý rok mám ten jedničkový set a to si mám jako sebrat a jít si objednat nový set, vyhodit do toho další peníze a říct si, hmm, skvěle zainvestovaný prachy, ne, ne, to se mně fakt nelíbí, to se mně fakt nezamlouvá. No, je tady možnost, jak to udělat jinak a to se mně neskutečně líbí. Protože jako já chápu strategii, já doslova, ups, doslova chápu strategii DJI. Proč by dělali kompatibilitu se starým setem, když jim tam takhle můžeš utratit víc peněz, že jo? Protože prostě každý bude chtít to seamless, nebo ta firma si nejspíš myslí, že každý bude chtít seamless fungování, tak si budou koupit ještě celý ten dvojkový set. Já to chápu, tu politiku, ale prostě vůči spotřebitelům je to a zákazníkům a fandům této značky je to docela dost nefér, že do tohohle nedají podporu toho jedničkového setu. Přitom je to jenom prostě o jedné synchronizaci a jestli to komunikuje tak nebo tak, to nemůže být nic těžkého, to prostě bude něco ve firmwareu jenom. Jenom nějaký upgrade fir firmwareu, aby to fungovalo jak s jedničkovým setem, tak s dvojkovým setem. Ale ne, my to uděláme jenom s dvojkovým setem. To je od nich takový zlý a řekl bych dost vylulaný. Zelený dolar, ok, chápeme se. Každopádně to jde. Takže to vyzkoušíme, vyexperimentujeme a uvidíme, co z toho vyleze. Díky za kukec, kdyby vás něco zajímalo na ten káblík máte odkaz dole pod videem, jinak přijďte za náma live na stream na Twitch, pokecat si, nadhodit, co vás zajímá. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád a čekněte mi kofi. ty experimenty nejsou zdarmo, že jo? Dělám si srandu. Prostě každou podporu ocením a budu rád, když mě pozvete na kafe. Mějte se. Čau, čau, čau.